Praha je jasný lídr v implementaci Smart Cities v Česku. Ukázala to analýza, kterou zpracovala Mendelova univerzita v Brně. V konkurenci 75 měst České republiky vyhrálo hlavní město s velkým náskokem. Vlastně porovnávala jednotlivý města v České republice, jak jsou na tom ve stavu s implementací tzv. projektu Smart City. To znamená nějakých inovací a technologií, které umožní a ulepší lidem lepší život v městěch. Jako příklad dobré praxe byla uvedena datová platforma Golemio, která na jedno místo sbírá veškeré dostupné informace o aktuálním stavu pražské dopravy, volných místech k parkování nebo pohybech turistů v centru města. Obecně ten trend, který my jsme vytvořili v minulém volebním období, že město prasuje a rozhoduje se na základě tvrdých dát, tak to je jako by inovační věc, kterou v Praze nikdy řetě nebyla. Nové vedení pražského magistrátu chce tento rozjetý koncept udržet. Chceme dál vylepšit to, čem třeba se nepodařilo dosáhnout úspěchu v minulých letech. To bylo například v předávání dat z některých městských společností, z některých systémů, například data o poloze vozů MHD. Podle primátora je většina projektů dobře nastavena, ale u některých bude potřeba udělat několik změn. Sdílení elektrických aut v Praze, tam si myslíme, že by to mělo být pojato jiným způsobem, který vlastně vytvoří prostředí pro poskytovatele těchto služeb v Praze, tak, že těch poskytovatelů bude více. Do koncepce Smart Prague spadá i projekt, který má za cíl na vybraných budovách ve vlastnictví hlavního města Prahy dosáhnout úspory energií a zajistit jejich efektivnější provoz. Za tento projekt získala Metropole druhou cenu v osmém ročníku soutěže pořádané asociací poskytovatelů energetických služeb. David Vilček, Televize Praha.